Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro. Televize z vašeho regionu. Svatý Martin je patronem vojáků, koní, jezdců, hus a vinařů. V Klatovech oslavili jeho svátek lampionovým průvodem. Děti v doprovodu dospělých se vydali na Klatovskou hůrku. Na cestu jim svítily lampiony. Jako každý rok i letos jsme uspořádali s klubem Přátel Klatovska svatomartinský lampionový průvod. Sraz byl na parkovišti nad Sokolským stadionem, odkud jsme šli lesní cestou ke kostelu svaté Anny. Dříve lampionové průvody měly tak trochu jiný význam, připomínaly velkou říjnovou revoluci. Jsme rádi, že teď už jsme tomu mohli vrátit ten skutečný význam, kdy lidé přináší světlo do tmy. Je to starobylá tradice, která sahá ještě do předkřesťanských dob. Letošního ročníku se opravdu zúčastnilo rekordní množství lidí, za což jsme rádi. Bylo tady opravdu u kostela svaté Anny na Hůrce, kde průvod končil, opravdu plno. Přišlo mnoho dětí se svými rodiči z lampionky, takže rozsvítili hůrku a podařilo se nám tady vnést to pomyslné světlo do tmy, které představuje lidskost v zimě, lidské teplo v zimě. Takže jsme rádi, že na Hůrce se to opět podařilo. V cíli cesty si bylo možné například opéct buřty. Otevřeno bylo i občerstvení a děti dostali omalovánky. Tento průvod s klubem Přátel Klatovska děláme už řadu let tady na Hůrce. Je to taková poslední akce vždycky v roce, takže budeme se těšit zase na příští rok. Chcete vědět, co zajímavého se děje ve vašem okolí právě nyní? Jsme tu pro vás, vaše televize Film Pro. Jenom vás zdraví a pozdrav pusu, televize Film Pro. Vysílání je zcela zdarma, snadno ho najdete i na internetu. Sledujte v počítači i mobilním telefonu www.filmpro.cz.